veřejné čtení Bible. Je to akce, která tady v Plzni má už dlouhou tradici, řadu let. To probíhalo každým rokem, potom jsou nějaké výpadky. Poslední výpadek byl kvůli covidu, ale jsem rád, že teďka zase začínáme. A já nebudu zdržovat, hnedka se na úvod pomodlím, abychom celý ten čas nějak zasvětili Bohu a potom hned pozvu prvního čtenáře, kterým je biskup Tomáš Holub. Nebeský Otče, děkuji ti za to, že teďka tady můžeme v Plzni na tomhle místě číst Boží slovo. Chtěli bychom, aby to slovo, ve kterém věříme, že je život, tak aby to slovo se dotýkalo lidských srdcí i nás, kdo budeme číst, i těch, kdo budou poslouchat. Věříme, že tvoje slovo se nenavrací s prázdnou, ale že vykonává to, k čemu je posíláš. Tak ať se to děje i dneska celý ten čas, kdy tady bude to Boží slovo znít. Amen. Evangelium podle Matouše. S narozením Ježíše Krista to bylo takto. Ježíšova matka Marie byla zasnoubena s Josefem dříve, než se vzali, se však ukázalo, že bude matkou. Josef byl ohleduplný muž a nechtěl Marii vystavit veřejné hanbě, proto se rozhodl, že se s ní rozejde. Když o tom uvažoval, ukázal se mu ve snu Boží posel a řekl: Josefe, Davidův synu, neboj se vzít si Marii, co v ní bylo počato, je z Ducha svatého. Když Herodes zemřel, znovu se ukázal Josefovi ve snu anděl a vybídl ho: vezmi dítě i jeho matku a vrať se do izraelské země, protože už zemřeli ti, kteří usilovali o život dítěte. Josef poslechl a vrátili se. Vždyť Bůh si může proměnit i ty, kterými vy pohrdáte. Sekera Božího soudu je už přiložena ke koření stromu. Každý člověk, který nežije novým životem, je jako strom, který nenese dobré ovoce. Bude poražen a spálen. Jak s ním vodou ty, kteří cítí svá provinění jako břemeno a vyznávají je. Avšak po mně přijde někdo daleko mocnější než já. Nejsem hoden ani toho, abych mu vyčistil obuv. On vás bude křtít Duchem svatým a ohněm. Jako se prohazováním odděluje zrno od plev, zrno do sýpky, plevy na oheň, tak i on rozsoudí lidi jedny k životu a druhé ke smrti. Ježíš na ně volal: přátelé, pojďte se mnou, udělám z vás jiné rybáře, budete zachraňovat lidi. Ti dva všeho nechali a šli s ním. O kus dál jiní dva rybáři, Jakub a Jan, seděli spolu se svým otcem Zebedem ve člunu a spravovali sítě. Také je Ježíš vyzval, oba se okamžitě zvedli, opustili otce a vykročili za ním. V desateru stojí psáno: nezabiješ. Proto kdo zabil, musí před soud, ale já vám říkám, že bude souzen každý, kdo se hněvá na svého bližního. Pohrdání člověkem je zločin. A kdo zvolává na druhého Boží trest, sám mu propadne. Dáváš-li do pořádku svůj vztah k Bohu a uvědomí si, že máš s někým nesrovnalost, odstraní a smiř se s ním. Teprve potom předstup před Boha. Nejsi-li ochoten ke smíru s druhým člověkem, bude na tebe žalovat tvůj hněv před Bohem a neutíkneš od souzení. Ale já vám říkám, milujte své nepřátele, modlete se za ty, kteří vás pronásledují. Tak budete dělat čest svému Otci v nebi. On dovoluje, aby slunce svítilo na zlé i dobré. Uvidíte mne, jak sedím po Boží pravici a jak se vracím na zem z nebeských oblaků. Teď velekněz roztrhl své vnější roucho na znamení pobouření a vykřikl: nač ještě svědky? Sami jste slyšeli, jak se rouhá. Co si zaslouží? Jednohlasně ho odsoudili k smrti. Neznám vůbec toho člověka, o kterém mluvíte.
A právě tehdy zakokral kohout po druhé. To připomnělo Petrovi Ježíšova slova, že ho třikrát zapře, než kohout dvakrát zakokrá. Vyběhl ven a propukl v pláč. Brzy ráno velekněží s nejvyšší židovskou radou vynesli nad Ježíšem rozsudek smrti a poslali ho v poutech k římskému místodržiteli Pilátovi. Lůza však skandovala: na kříž s ním! Pilát tedy ustoupil nátlaku davu, dal propustit z vězení Barabáše a Ježíše vydal popravčí tětě, aby ho zbičovali a ukřižovali. Vojáci odvedli Ježíše na nádvoří vládní budovy a svolali celou rotu. Oblékli ho do purpurové látky jako do královského pláště, spletli věnec trní a posadili mu ho na hlavu jako korunu. Začali ho výsměšně zdravit a volali: ať žije židovský král! Byli jej holí do hlavy, plivali na něj a pak si zase před něj klekali a klaněli se mu. Když se dost pobavili, svlékli mu zase purpurový plášť, oblékli mu jeho vlastní šaty a vedli ho na popraviště. Ježíš nemohl těžký kříž sám unést. Do města právě přicházel jistý Šimon, rodák z Kyrény, a toho vojáci přinutili, aby mu pomohl.